Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma diskutoval s tisícovkou indonéských studentů. Používejte svou inteligenci k tomu, abyste žili smysluplně, říká jeho svatost Dalajláma. V Číně byl zatčen mnich z kláštera Tocik. Tibetský exilový prezident se zúčastnil virtuálního setkání se zástupci Ministerstva zahraničí Spojených států amerických. Čína násilně uzavřela tibetský klášter v provincii Kansu. Známý obchodník uvězněný v Číně na doživotí je vážně nemocný. Čínská policie shodila Tibeťana do řeky, pravděpodobně zemřel. Čína se snaží Tibeťanům odebrat vlastnictví Tibetu, řekl mluvčí tibetské exilové vlády. Tibetská rada ministrů jmenovala členy nové stálé strategické komise. Americký diplomat Atul Keshap vyjádřil podporu Tibetu. Jeho svatost Dalajláma diskutoval s více než 1000 indonéskými studenty o svém závazku propagovat mezináboženskou harmonii. Some say there is God, some say no God. But these simply method. Real aim is we should be more compassionate person, sensible person. So all major religious tradition, you see, carry ultimately same message and use different philosophy. Stalo se tak při příležitosti slavnostního zahájení knižního festivalu v indonéské Jakartě. Jehož spoluorganizátorem je indonéská buddhistická komunita Kadam Choling. Jeho svatost Dalajláma diskutoval s korejskými buddhisty o soucítění a nenásilí a prohlásil, že lidské bytosti musí využít svou jedinečnou inteligenci k tomu, aby byl jejich život smysluplný a aby dokázali překonávat překážky a krize. Podle informací od 2 mnichů žijících v indické Dharamsale byl v severovýchodním Tibetu zadržen čínskými úřady 45letý mnich Konme z kláštera Tocik. Důvody jeho zadržení a další okolnosti zatím nejsou známé. Konme byl disciplinárním mnichem v klášteře Tocik a pochází z vesnice Tocik v prefektuře Ngava. Do kláštera vstoupil v útlém věku. Mnich Lobsang Tsering byl nedávno propuštěn z vězení, kde strávil více než 10 let. Byl křivě obviněn z podílu na smrti Lobsanga Puncoka, který se v roce 2011 upálil na protest proti čínské nadvládě v Tibetu. Byl odsouzen lidovým soudem v prefektuře Ngava k 13 letům odnětí svobody. Byl propuštěn před uplynutím trestu a vrátil se domů. Další mnich stejného jména, který byl ve stejné kauze odsouzen k 10 letům vězení, byl propuštěn v roce 2018. Tibetský exilový prezident Sitjong Penpa Tsering se zúčastnil virtuálního setkání s vedoucími pracovníky Kanceláře pro demokracii, lidská práva a práci Ministerstva zahraničí Spojených států amerických. Hovořil o své vizi a programech k vyřešení čínsko-tibetského konfliktu a o těžkostech, kterým čelí Tibeťané žijící v exilu. Vyjádřil vděčnost indické vládě a vládě Spojených států amerických a vyzval je k další podpoře. Místní úřady v čínské provincii Kansu násilně vyhnali mnichy a mnišky, přikázali jim svléci mnišská roucha a uzavřeli tibetský klášter Karmar. Klášter se nachází v autonomním kraji Linsia, který přímo sousedí s tibetským autonomním krajem Kanlho. Podle čínského zpravodajského webu Mingde místní úřady vyslali velký počet policistů, aby mnichy a mnišky z kláštera vykázali.
K události došlo několik dní po červencové návštěvě čínského prezidenta Xi Jinpinga v Tibetu. Podle čínských médií klášter vybral přes 300 000 juanů, asi 1 milion korun, na boj proti COVID-19. To zaznamenali místní úřady a požadovali, aby se klášter o své prostředky podělil rovným dílem s čínskou vládou. Když to mniši odmítli, zástupci místních úřadů dorazili na místo v civilním oblečení a klášter uzavřeli. Dorje Tashi, jeden z nejbohatších tibetských obchodníků a od roku 2003 člen komunistické strany Číny, který je odsouzen na doživotí a trest odnětí svobody, si odpykává v hlavním městě Tibetu Lhase, je podle dostupných informací ve vážném zdravotním stavu. Dorje Tashi, majitel proslulého hotelu Jak ve Lhase, byl zadržen v roce 2008 na základě podezření, že tajně podporoval Tibetany protestující proti čínské vládě a posílal finanční příspěvky tibetské komunitě v exilu. Byl údajně obviněn z úvěrového podvodu. Tibetské centrum pro lidská práva a demokracii se sídlem v indické Dharamsale o tom informovalo po jeho odsouzení. Čínské úřady zabavily jeho majetek, včetně částky 530 milionů juanů, téměř 2 miliardy korun, a zabrali jeho hotel Jak ve Lhase a další hotel ve městě Žikace. V Tibetu došlo 15. srpna k incidentu, při kterém čínští policisté shodili Tibetana Rigdaka ze strmé stráně do řeky Jangtse-kiang poté, co je požádal, aby se prokázali policejním průkazem. Jeho přítel Sherab byl postřelen, když vystoupil z auta a chtěl se policistům postavit. Podle listu Tibet Times byli oba Tibetané na cestě do města Domda a zastavila je silniční hlídka, která prováděla náhodné kontroly vozidel. Byli napadeni při konfrontaci s policií, když prohlásili, že v jejich vozidle se nenacházejí žádné nepovolené předměty, které podléhají kontrole. Přihlížející zasáhli a urychleně přepravili těžce zraněného Sheraba do nemocnice. Podle dostupných zpráv je mimo nebezpečí. Panují však obavy, že Rigdak zahynul, protože jeho tělo se po několika hodinách prohledávání řeky nenašlo. Další zpráva uvádí, že čínské úřady zatkly 3 Tibetany v tibetské autonomní oblasti Jušu za sdílení fotografií na sociálních sítích. Zdá se, že dochází k dalšímu omezování online komunikace v Tibetu, především s osobami žijícími v exilu, a čínské úřady nyní provádějí namátkové kontroly mobilních telefonů a vozidel patřících Tibetanům. Ústřední tibetská správa neboli tibetská exilová vláda odsoudila Čínu za tvrzení, že v průběhu posledních 70 let dosáhla historické přeměny s epochálním významem pro Tibet v rámci takzvaného nenásilného osvobození Tibetu. Mluvčí ústřední tibetské správy kritizoval čínskou komunistickou stranu za snahu odebrat Tibetanům vlastnictví Tibetu. It's quite disturbing to understand or to learn that whatever China government says right now is only for their own concern of stability, not for fulfilling the aspirations of Tibetan people. Mluvčí tibetské exilové vlády dále odmítl slova člena stálého výboru politického byra ústředního výboru komunistické strany Číny Wang Yanga, který pronesl, že Tibet se vydal na cestu k prosperitě. Komunistická strana Číny uspořádala v tibetském hlavním městě Lhasa před palácem Potala takzvanou oslavu 70letého výročí nenásilného osvobození Tibetu. Byla zřízena nová stálá strategická komise pro čínsko-tibetská jednání
složená z vysokých představitelů ústřední tibetské správy. Úkolem komise bude informovat tibetského exilového prezidenta o situaci v Tibetu a záležitostech týkajících se Tibetu a předkládat mu doporučení v oblasti obhajoby tibetských zájmů a strategického plánování. Pracovní skupina pro čínsko-tibetská jednání, ustavená v roce 1998, byla radou ministrů v srpnu 2021 oficiálně rozpuštěna. Americký diplomat Atul Keshap ve svém tweetu napsal, že Spojené státy americké podporují náboženskou svobodu a zachování jedinečné tibetské kultury a jazykové identity a respektují vizi jeho svatosti Dalajlámy o rovných právech všech osob. V Dillí se setkal s velvyslancem jeho svatosti Dalajlámy pro Indii. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále.